Pará panika asi nejenom v táboru DNA, ale i v našich srdcích, protože my máme trochu strach, že to bude 2x3-0 a půjdeme spát, což není úplně optimální. Jediný, kdo z toho má radost, je tady Tom. Za prvé, protože je škodolebej, všeobecně to se o něm ví, a za druhé, protože za to dostal nějakou trofej, nebo co? Vlastně. Já už jsem dostal trofej za svoje dnešní deluzionální predikce. Jsem věřil v Sinners, věřil jsem v DNA 3-2. A ta cesta tam pořád je. Moje predikce počkej. Ještě žije, ale už jako je to spíš jako taková ryba na souši, která tam pomalu umírá. Takže ty jsi dal predikce, že vyhrajou Sinners v páté hře o pětky? Ne, Sinners jsem dal 3-1 a DNA 3-2. Tak to je ještě rozumnější, podle mě. Takže už jsi dostal samozřejmě... No nevím, zatím moc rozumně nevypadám teda. No. Jakoby to je tak všechno, co ti na to můžu říct. Pojďme na další draft DNA na Blue Side. Asi pro velký úspěch. Ne, Blueside samozřejmě je rozumnou volbou. Talia a Kalista jsou bany z jejich strany. Gangplank škrtnutý na druhé straně. Uvidíme, co se rozhodnou, že je to jako ten správný postup v téhle dost možná bohužel pro ně rozhodující hře. Poppy ban, to je pravda, že to je champion, který se Saverem slavil velký úspěch, nebo spíš v jeho rukách, je to teďka i hodně kontestněný jungler. Wukong se nám snad poprvé nedostane do série. Jo, je to tak, Wukong jde pryč, ani Kalista nebude k dispozici, samozřejmě pořád je tam Kayle, je tam Draven, pokud jiný budou cítit. Něco podobného, ale co se týká těch first picků, tak tam jsou ty možnosti třeba na tu Gwen, kdyby jiný nechtěl nechat Gwen Robocopovi a Gangplank jako ta typická odpověď, jako jsme měli prostě ten matchup GP Gwen, který si ty týmy klidně jako matchovali a bylo jim třeba jedno, jakou stranu si získali, tak mi tam nemohl přijít. A Seraphine nám taktéž tentokrát prošel draftem. Mám pocit, že Entropiky banovali první i druhou mapu a že tentokrát Entropik ty bany trochu obměnili. Takže DNA se chytili, té Seraphine jsme stále na peči 12.13 na dnešní. Dva souboje, takže Seraphine velice silný flex pick. Čekal bych, že půjde do botlane. Klidně je třeba pro Ritfua, protože Ritfu často hraje tyhle non-marksmen. Champy klidně různé ty enchantry hrály, třeba Soraku, Ritfu, tam to má opravdu hodně, jsem arzenálu a Entropik jak jinak. Netka si seberou tu Gwen, aby ji neměli Dynamo Echo. A samozřejmě i Renata nám prošla tímhle draftem, takže Entropik ani chvilku neváhali. A netka lokují tyhle dva picky. Odpověď do Gwen, Gnar mohl by být. Saveru v Grey. To by bylo z trochu jiného souboje. Je pravda, že vyloženě Gwen asi nebyl ten pick, kvůli kterýmu se prohrálo, ale byl to pick hodně nepříjemný, je zvláštní. A že DNA preferují teda sebrání Seraphine nad něčím jako je Gwen. Otázka je, jestli pro Bobistu by to byl taky komfortní blind, když víme, že Robocop tam má například Jace a další picky, který do toho hraje relativně rád. Gnar je tedy odpověď, kterou vidíme velice často. A není to asi z důvodu toho, že by to byl vyloženě counterpick, jako z důvodu toho, že to prostě ufarmíš a pak seš Gnar, což je vždycky fajn, že jo, protože je to zábavný hrdina. No a pak tam máme Nautila. Nautilus do Renaty? To je hodně trůfalý. Vždycky jsme měli právě Renatu jako odpověď do Nautila, jako skvělou reakci do toho support picku. No a samozřejmě tady si DNA docela naběhli, protože Entropik jenom loknuli Severku, tím pádem můžeš jednoduše blokovat tu Anchor, můžeš samozřejmě blokovat ať už Dredge Line nebo tu ultimátku od Nautila. Za mě Entropik jsou tady hodně na ver. O dost víc se měly být ta první rotace těch tří piků, kterou se ten Entropik získali. Jo, Seraphine může být poslana na midlane, Entropik se tady zaměřili na ty marksmeny pro Ritfua, ale stejně mě tohle nepřijde jako úplně výhra pro DNA. A trochu se divím, samozřejmě Smart je známý těmi jako tanky, engage, supporty, ale že až takhle na sílu budeš lokovat Nautila do Renaty, toho já teda panoušek úplně nejsem. Přiznám se, že já taky ne, no, ale snažím se hledat pozitiva na tom draftu DNA, protože oni určitě mají vymyšlenýho něco super čupr, co tam ještě přijde, ale zatím, kdybych si měl vybrat, za jaký tým budu votovat, tak je to pro mě docela jednoznačný. Sivir, Gwen a Renata je třeba tak úplně všechno, co potřebuju vidět a další picky mě nezajímají, abych věděl, že Entropik budou mít neuvěřitelně silný draft. Teď to můžou doplnit o další chytrý věci. Tam Azir třeba úplně. Podle mě DNA šli do toho s klasickým plánem nabejtit soupeře trošku do té Seraphine a potom vlastně nám teprve ukážou, na jakou linku reálně půjde. Je to Viego pro Ramese, když je teďka vlastně Wukong v banu. Zin je tedy volbou pro Savera, jakožto odpověď, protože Trumble je v banu a tady je ten Yone, který pravděpodobně na 90% předpokládám půjde pro Jakiska a bude mít teda Seraphine, Nautilus, botlane do Renaty a Sivir. A to si opravdu nemyslím, že je úplně fairovej souboj. Je to
Je to zvláštní, jak jsme to nakonec kombinovali. Víc by se mně líbilo třeba, kdyby v tuhle situaci v draftu Svein je ten poslední oken. Pro Rena a jo, Entropic mají jako brutálně nařechaný draft. A já jsem připravený přijmout porážku za svou predikci, protože tady mně přijde, že Entropic odchází velice spokojení. V té draftovací fáze, kdyby jený třeba tu Seraphine měli doplněný o něco jako je Senna a měl se aspoň takovou hodně skalující botline, kterou prostě nějak ponecháš a oni pak budou mít extrémní efekty u těch fightů, to bych bral, ale takhle Seraphine s Nautilem, nesedí mě to tam, já si myslel, že ten Nautilus bude právě doplněný o něco agresivního, aby se třeba musel ještě potrestat tu sever s Renatou a nakonec DNA prostě zkousli tu porážku, ten Nautilus očividně není piknutý pro tu linku, ale piknutý pro ty teamfighty, aby DNA měli aspoň nějaký pořádný engage, někdo dotaže ten fight jako první, ale teď to bude hrozně těžký, DNA mají kompozici, kde potřebuje nějakou naletět a rychle sundat samozřejmě s tím Jonem, s tím Nautilem, ale Entropic, máš Sveina, který zbožňuje, když jde enemy team do něj. Máš Sivir, která to taky úplně miluje, do toho Renata bailout za prvé, takže pokud bude jeden ten cíl odchycený, tak samozřejmě může tam popnout ten potenciální revive, postavil takeover taky. Obrovská ultimátka i třeba proti tomu jenomu, jako to, jakožto auta takovým midlanerovi, tak bude tady taky velice efektivní. Gwen, no tak o tom taky ani nemluvím. Jo, nerad to říkám, ale tady poprvé v téhle sérii vnímám, že jeden tým jako odchází o dost spokojenější toho draftu a tady teda DNA budou muset rozjet velký bomby, aby mě ještě přesvědčili o tom, že tady zkrátka nepřijde, nebo se nám neprojeví ta superiorní za mě kompozice týmu Entropy. Je to děsivý, protože oba dva týmy mají to, co je pro ně signature. Očekával jsem, že pokud Seraphine půjde do midline, tak to bude, protože bude open buď to Kalista nebo Draven, což jsou ty picky, které já si představuju. Že by měli dokreslet Nautila v téhle hře, Kalistu si ale zamanovali sami hráči DNA a Draven. Potom byl reakční ban právě na Nautilus pick ze strany týmu Entropic. Velmi správný rozhodování teda coaching staffu i samozřejmě hráčů samotných. V té draft fázi za mě souhlasím s tím, že Entropic získali vlastně úplně všechno, co mohli chtít. Vy tam teďka vidíte lištičku s drakama, ale nebojte. Ta za chvilku vymizí, to je pozůstatek z minulé hry, aby jsme si mohli zavzpomínat, jak DNA o Soulu přišli. To je taková povídka, která se doteď vlastně mezi hráči říká. Je to tak, nebojte. Entropic nemají žádný cheaty, žádný kódy na draky, takhle do začátku. To tady nevedeme. Takže... Možná jenom Robocop má takový heso Yambaguvix trošku. Jo, tam na té Gwen. Jo. Na té Gwen to tam určitě píše a... Ten z těch důvodů, proč se tady obávám, vůbec ta, je asi aspoň trochu potřeba, aby ten Gnar se dostal lehce napřed, pořád může být Gnar lane dominantní do Gwene, že by asi úplně zničil, ale rád bych viděl, aby aspoň Bobista trochu přezal otěže toho 1v1 matchupu, aby ta Gnar odpověď byla do té Gwen využitá. Na midline proti Sveinovi to samozřejmě nebude mít Jackisek. Úplně snadné, samozřejmě do levelu 6, Eren nemá ještě svou automátku, tam by třeba Jackisek mohl najít nějaký nepříjemný trade, když to Eren nepohlídá, ale pak to zkrátka bude těžký, Svein to vydrží hodně, jak jsem říkal, ty picky, co mají Entropic, to budou hodně efektivní. Do toho to se zvolili, DNA zároveň jeden z dalších problémů, kterým se můžou DNA potýkat, tak je ta kompozice, která je převážně physical damage, máš tam Yoneo na midlane, ten není s nějakým AP junglerem, na to taky nemáš APčko a jo, máš Seraphine na botu, budu čekat, že Ritfu zvolí nějaký víc carry orientovaný build, nejspíš nějaká Leandris, kdo ví možná i se Seraphkou, jestli tam pak ještě koupí tierku, ale nemyslím si, že to bude stačit a že to týmu Entropic hodně usnadní. Celkově tu optimizaci, pokusím nějakou agresi na botline, level 2 na obou stranách, ale Smarty vytáhne naspátek, dostane nějaký damage, dobrý spell shield. Od Kantose, který mu doplní pár životů a tady vidíme, že Smarty s Rigfuem úplně nemůžou konkurovat a Jackisek ten už čelí tomu polku a tomu otravnému Sveinovi pod půlkou životu. Musí už popnout svůj potion, zároveň čel pro Doran's Blade, takže tady ani nemění třeba D-Shield, aby Broč? Blokoval ten damage. You trolling! To je taky hodně, jo? Musí vyjít tenhle gank? Jestli nevyjde tenhle ten gank, tak ten nákup na Doran's Blade byl naprostá hloupost. Jediný důvod, proč kupuješ Doran Blade, je protože buď to budeš proti soupeři pushovat, anebo protože věříš, že ti vyjde all-in. To je všechno. A vzhledem k tomu, že Savero to vzdává, ten gank ani nevíde, tak Jackisek prostě dál bude dostávat na držku pod svou věží a není vůbec nic, co bys si mohl dělat. Mhm, jo.
To je greedy, ale úplně zbytečně. Hrozně dokonce Jackýsek musí vardit i vlastní Raptory, protože se obával, že tam třeba se s tím bude číhat Rames. Mohl by zkusit nějaký flash in se stunem. Rames, ten je ale na botlane dokonce, že bychom šli i do botlane diveu. Jak to Rames plánuje, Rieny mají pořád plný životy, takže tohle by byl stále těžký dive, ale pokud takhle sundají ještě smartu pod půlku životu, to už by bylo hratelný. To je Ren, ten jenom přeběhl na to dvojitý věčko, vrací se zpátky na midlane. Rames tady dál čeká, je už spatřený. Smartu se snaží recallnout, no a pokud Smarty recallne, se vyhne nebezpečí diveu, ale znamená to, že stejně Reedku nemůže sám zůstat. Koutou věží, tím pádem bych řekl, že Entropic se pokusí Reedku aspoň vyzounit od té levelny, ale nakonec Entropic se stahují, takže Reedku se to nějak vyfarmí a už vidíme. 10 CS lead pro Sivir, fairly game. Uí. Jako, ono je to jedno. Je to Seraphine a Seraphine není champion, který by se zakládal na tom, že má vždycky veškerou farmu a že na tu farmu dokonce vyhrává. Nechci říct, že jí to úplně jedno, ale trochu jakoby jo, no, tak ztrácíš 30. No a co? Z té, když najdeš Anchor v midgame, tak uděláš víc než Marksman. Mm. Ale jako problém je mid. Problém je, že prostě Jackýsek to má teď hrozně těžký a potřebovali by ho trochu podpořit. Ta ztráta je zatím pro něj malinká, teď se nastavuje sloupuš, takže on to dofarmí. Tím, že Eren roamoval, tak Jackýsek překvapivě je docela cajk, ale musel použít už ten teleport fairly, no. Zatímco Eren si stále čeká jenom dál, poukuje svýho soupeře, bude mít tu TP advantage na nastavení linky. To znamená, ten trest za ten build Yoneho a za tu cestu, jakou tu Jackýsek hraje, přijde vlastně za malou chvíli, ne teď. Jo, Severo už to zkoušel asi dvakrát na midlane, teď ale možná čekal i na counter gank, ale nepodařilo se zatím najít nějaký play na midu, ať už spálit Erenovi teleport, spálit mu flash, nebo něco, cokoliv by aspoň mohlo trochu nakopnout to Yoneho, zase Jackýsek napřed, to se nedaří. Na to play jinak tam se zadařilo Bobiskovi, protože je ten sice klasický TP trade, ale je tam nějakých asi 12-13 CS lead, takže dvě vlny takhle gůru navrh. Bobista už má celý swiftnessky, zatímco Robocop ten nešel do báze s moc penězmi, ten měl jenom na další dodanci tem, takže to jsou aspoň nějaký dobrý zprávy pro DNA, jak jsem říkal, že pokud ten Gnar byl zvolen do Gwen, tak je potřeba aspoň z toho Gnara něco vytřískat, už během té lane phase, ukázat, že to může být, říkám, jako ne lane dominantní, ale aspoň lane výherní pick do Gwen a to si Bobistovi aspoň zatím docela poměrně daří. Smarty opět krouží kolem midlane, ale samozřejmě klidne Vardu, protože Eren teďka jako ví, že by měl hrát safe, že by se měl nějak zběžně vytahovat, takže Eren tupe na podu clearne, tu už použil teleport zpátky na midlane, teleport používal předtím i Jackýsek, brzo level 6, jde pro Jackýska, což je právě teď, takže možnost setupnout si nějaký ten play by tam byla. Jackýsek zkouší Q3 s tím Ečkem, ale Nocap je netrefený, Entropic s tím, jakou pohodu mají na botlane, to může úplně takhle na klid začít. Prvního Drakea, tak to ještě ale získají, na tohle DNA nemají. Co říct? To je klasicky DNA, první dva draci prostě úplně opuštěný, možná toho druhého zkusí kontestnout s nějakým Smite Battles, a který Severo jak se tak zvládá docela dobře. Ale neočekáváme, že budou fightit o tady tyhle tyhle věci. Reedfu zkusí přepušovat ten bot, Denik čekal, kdyby náhodou tam Reedfu byl sám, ale má tady stále Smart, jo? Kantos pochopitelně dělá pořád to, čím je Sivir nejlepší, a to je vytahuje se, dává damage a vlastně nedokážeš ji zastavit, protože když po ní letí spell, tak se tím healne teďka nově, teda nedostane manu zpátky, ale healne se. Je tam Kal navíc pro Kantose, to znamená, že ambice na to, že by získávali pravidelně killy na botlane, stejně nejsou, což je pochopitelný, a tak aspoň chtějí získávat goldy navíc, což je něco, co Reed Coupe udělat nemůže. Ten má kapku, bude si tam v klidu stakovat a pak očekáváme, že v midgame budou prostě midlane centrický teamfighty okolo Jackýska, který nám vlastně nahrazuje Marksmana. Jo, je to tak, dokonce i Kanto společně s Denikem se snažil aktivně vždycky frýzovat tu vlnu a trochu pohrozit DNA s tou 2-2, kdy Entropic si věřil, že jsou silnější, že klidně chtěli vyzvat DNA si to, ale pohlídali, zbytečně se nevytáhli, Smarty šel do báze a už je samozřejmě na roamu, který čeká za Jackýskem, může hledat nějaký flash a kotvu. Smarty to zkouší, flash za flash. OK, tohle je slušný trade. Vynikající reakce Erena. A Jackýsek nechal ječko nějaký ten damage, ale pro Erena je zase hlavní, že přežívá, dokud pálíš takhle, nebo tradeneš 3 flashy, jak je to v klidu, jenom teďka Eren musí trochu pozměnit svůj playstyle, nemůže se třeba zase tak moc vytahovat, ale není to samozřejmě žádná katastrofa. Přesto, vynikající reakce od Erena. Nevím, jestli měl informaci, že se tam nachází Smarty. Minimálně musel vědět, že tam může být,
Ale to, jakým způsobem to vyřešil, bylo brilantní. Jacky Sex se ani nezastavuje nad ultimátkou. Dobrá kor, dostává Antoine, to by mohl být problém. Yes, už na něm tiká ten časovač, jenž mu nastavil Denik, ale tady to Ramesovi vůbec nepomůže. Flash až poté, co vlastně Anchor. Už bylo jasný, že otrefí a pobere. A tak se přesně stalo. Mrtvej jungler, minus flash a kill s red buffem pro Jackyska. No, hlavně tohle bylo takové jako třetinovej flash, neúplně flash, dost dělal takový kratičkej flash, 2v2 na midlane, ale DNA si stahují, Entropex jsou ve třech. No, ono je to 3v2 totiž ve skutečnosti, jenom takový malej bait. Kantos nakonec veme kill, ale starý Jackyska, ten má stále účko, teďka se pouští do Denika jako do prvního. Nakonec to stahuje, čeká na ten knockup, hledá Renato, nakází, to je jeden kill, měl by se pustit do Kantose, Jackysek stále bojuje, to je double kill, přišuje dál, jde po Denikovi, tady ale Rames, to je triple kill, on stále žije, málem to byl quadra kill, co? Teď se vrací, double kill pro Stavera a DNA získávají ace s Jonem na midlane, bez koupených bot. Tak tohle je absolutní magořina šílenost. A nemám tušení, co jsme teďka viděli na midlane. Sleduj ten nakup! Ale potrk! Ježišmarja! Ne, tak úplně z ničeho nic tady vytáhli DNA, tak třeba 30 králíků z klobouku, ještě nějakou žirafu, nebo já nevím. Ale skirmish na midlane, kde zaprvé teda Rames to trochu samozřejmě pokazil s tím flashem a Entropic to pak vyzvali znovu. Nejprve samozřejmě to byl bait a Smarty přišel svůj život, ale Jackysek pořád žil a DNA to umlátili, samozřejmě Jackysek měl celou runa s takovým to líto tempo, toho poškození se rozdal. To byla hromada, Smarty tady umírá, ale DNA dorazili z té řeky, když dávali Heralda, tak červem Heralda. DNA si šli pro fight, Eren umírá jako první a do akce se připojil pak Reedpool, který přispěchal, Jackysek to tady prostě seká jedno za druhým, ještě přežívá a bere milion killů. No a jestli my jsme tady to viděli hodně černě a malovali jsme toho čerta na zeď pro DNA už na základě toho draftu i na základě té early game, tak když se ti podaří něco takového, co jsi jako vůbec neplánoval, tohle je jako úplně insane, a to je potrk Power Spike, minioni, Jackysek, je unstoppable a Eren zapomněl zmášnout tabulátor, protože když má Yone v 10. minutě botrk, tak musíš stát až poslou tier 2. Ne, pod Nexusovýma věžima, opravím tě s dovolením, opravím tě. Ne, tak tohle je velký problém. Ty napikuješ naprosto fantasticky za Entropic. Nacházíš piky a kolapsy na midlane, vyhráváš se tam ve větším počtu a pak máš jeden úkol. Máš jen jednu věc, kterou nesmíš udělat, než spíš, že ji musíš udělat. Ty nesmíš nafídit Yoneho v tomhle teamkompu, to je jediná věc. Když se nafídí Seraphine, to whatsoever. Když je na tom dobře Gnare, to úplně jedno. Když se feedne Zin, tak se to vyřeší. Ale nesmí se feednout Yone. A to se stane early game triple kill pro Yoneho. V jednom fightu, to je naprostá tragédie, ale naprostá pro Entropic. Jako tohle jsou věci, co se dějou samozřejmě každodenně, den o denně. Solo queue. Ale ne úplně v naší nejvyšší domácí lize. Že se nám takhle napápne, jo ne, no ale Jackysek. Ten musí mít široký úsměv. Na své táři samozřejmě bacha, aby to Jackysek zase nepřepustil, protože druhou hru Jackysek taky byl silný za to Azera. A trochu moc si věřil, takže tady Jackysek, když samozřejmě chce využívat tu výhodu, může se teďka hrozně moc dovolovat, Jackysek to zkusí na medu. Dive na Erena, Botrk Power Spike přichází a Eren je minus. Já jsem to říkal, po tier 2, ne po tier 1. Nevím, no. To je prostě, to je tady to je takzvaná angle na pohřební píseň pro Erena. Protože tohle je hrozný. Já nevím, co na to mám říct. Já ani nevím, jak to Jackysek vlastně bude stavět. Teď si vem, že ještě v aktuální metě na Yoneho můžeš roztočit kolečko z Mountfieldu, kde máš nalepený ikonky itemů a všechno, co koupíš, tak je dobrý. To je prostě úplně šílený. Chceš Icebornu? Můžeš. Chceš Sunfire? Už je to horší, ale furt můžeš. Chceš stavět klasický kritikál? Tak si vyber, jaký kritikál item chceš, protože všechny jsou dobrý. Já nevím, co Jackysek bude stavět, ale ať už to bude cokoliv, tak vím, že to bude problém. Protože všechny ty itemy jsou na něj hrozně dobrý. A tohle je team comp, který je celý postavený okolo Yoneho. Yoneho, který vydělal už víc jak 6000 goldů za 12 minut. Absurdní. Úplný nesmysl, co tady vidíme.
No, samozřejmě Seriftu, a když už DNA, no pozor, na Reefu, který nemá svůj flash, Anchor netrefená na Ramese, tady Reefu nemá jak ven, tam už není žádný další CC, a Boomerang Blade, který tam pošle Kantos, tak zajistí kill pro Marksman a Entropic, a že by znovu Jackisek, knockup, nemá svou ultimátku, on tu ultimátku ani nepotřebuje. Tady jdeme znovu. To je prostě... Pod tier dvojku, ale teďka už bude dávat tady pod tier dvojku, jako, come on, jako já chápu, že... Chceš Eren, přijdeš, umřeš. Chceš Eren, přijdeš, umřeš znova. Chceš Eren, co uděláš? Jako přísám, že no, se nám uděláš? V produkci nezasekla kazeta. Opravdu ne. No mi to Eren přes VHSky ten stream ještě, já se moc omlouvám. Tak to je tier 2 na midlane, by the way. A vlastně bych se nedivil, kdyby tam dostal ten charge i na tu tier 3 možná, pokud to zachrání. Herald vypadá, že nakonec spadl, ale to nevadí, na botlane mezi tím fightíme. Ramez v problémech, Savero by to mělo ale stáhnout. Bez toho Yoneho není absolutně no, žádný důvod pro DNA fightit. Všechny peníze, který máš, si narval do midlanera, nebo ne narval, on si je vzal. Tak proč bys bez něj bojoval? Proč bys to vůbec někdy riskoval? No, hlavně když Jackisek tady mohl jít na botlane a připojit se do toho skirmishe, tak Jackisek má u sebe hromadu peněz. Tam možná bude jako rovnou celý druhý item. Povystav jedna veničce proti Robocopovi, má red buff a může tady klidně chasovat. Robocop bude muset minimálně popnout svůj ghost, aby tady utekl, a Bobista pokračuje dál, bude mít Megu, to může být solo kill. Yes, ale Robocop je hodně rychlej, navíc už je tam Ramez. Jen tak, že Robocop žije. Nakonec spokojený s volbou Summoner Spellu vyměnil Ignite za ghosta do téhle hry, proti Gnárovi je to asi pochopitelný. A Fleet Footwork tady úplně Bobista nestačil. Bobista má skvělou linku. Bobista jako hele, získává Yuri proti Robocopovi, hrozí solo killy. Jak se to přesně řeší? Ty jsi radil, že má Eren stát pod tier 2, tak jak když tam žádnou nemá ve 14? Tak to je prostě error. 404. Tam už není žádný rozhodnutí, co můžu udělat. To je prostě... Blue Screen of Death. Ne, já čekám, až si Jackisek nakoupí, on čeká, až bude mít na celý druhý. Už to tam je. Už to nebude, je. To nebude celý. Jackisek recalluje 3200 goldů, tak roztočíme Mountfield. Tak co to bude? Kolo štěstí, co to Ultimate bude? Ultimate Bravery, chvilka napětí. Tam je to Kraken Slayer! What? What? Já to cítím, já to cením. To je třeba úplně ten poslední item, který bych já čekal. Já to cením. Immortal Shield Bow, OK, Gale Force, beru Iceborna, skvělý. Kraken Slayer, teď ani nemají tanky. Oh, je tam Swain, damage bude asi docela dost. Jackisek ještě chaseuje nakonec. Se spokojí s flashem a ultimátkou do bezpečí. Ramez bere Noi na ramena. A Jackisek teďka chodí okolo jak prostě strašák a jenom. Spíš jak pešek. Chodí pešek. A komu dá kvéčko, až ten zhebne. Tak, mohli jsme to vidět, Eren už toho peška párkrát pocítil na midlane. Po toho triničkou, párkrát to tam Jackisek bonknu. A sledujte nákup Erena a Jackiska, to je a... tak satisfying. Jo, tohle... Ale teďka já bych řekl, že Eren už by pro jeho... Já bych to řekl, aby, že už by ten tabulátor radši mačkat neměl, že prostě by si měl říct, OK, on je silnější a radši se nebudu koukat, kolik těch itemů má, aby se jako ještě, aby to jako zvládlo, protože tohle je absolutní šílenost. 30 je sweet na té sidelance. Bobista, a i když jako tady prošla tak ven pro Robocopa, jasný, tak Robocop stejně jako vyskilluje do těch fightů, tak Bobista zvládá výborně tuto plane. My se samozřejmě zaměřujeme úplně nejvíc na to Yoneho, protože o čem jiným bychom měli mluvit víc, když tady máme v 16. minutě dvouitemovýho Yonáše s Butterkin. A to je late game champ, by the way. Je to Magorina a teďka Jackisek nemá na sidelance soupeře. A Jackisek vlastně komukoliv na straně týmu Entropic může udělat pod věží přesně to, co dělal předtím Eranovi. Takže to je samozřejmě obrovský pressure point na té sidelance a samozřejmě i v teamfightech. Budeš mít za sebou tu Seraphine, máš tam Ignara, máš tam Nautula, takže ten engage by tam byl. A samozřejmě pro DNA jsme se obávali v tom draftu, že tam nebude třeba dostat poškození, aby se prokousal skrz toho Swaina, skrz tu Gwen, že Renata koupí hodně času, celkově Sever bude efektní od toho Nemi týmu, ale Sever ta ještě není zas tak moc vyskalovaná. Swain má velkou sílu v tom, že popne svou automátku, drží dlouho v tom fightu. No ale Swain, co je takhle pozadu, v tom fightu nevydrží dlouho, tím pádem ta efektivita Swaina bude hrozně moc padat. A ten Swain, který byl normálně byl skvělý do DNA, tak může jako umřít velice rychle, ještě než jako nedělá nějakou paseku v tom dalším fightu, protože proti tomu Lojenemu
ty fighty budou docela krátký, pokud tam ta target selekce přijde správně od Jen. Jakoby jo, na druhou stranu je vidět, že stačí Erena jenom čtyřikrát zabít na midu a on pak stáhne ocas a ze svýho kýka hustýho mega Svejna, se kterým vždycky staví full damage a dělá solo keríčko, tak se rozhodl udělat tak trochu supporta a jde pro takovej ten build do Imperial Mandateu. Možná tam koupí třeba Frozen Heart, možná bude kupovat Vardy hodně. A vlastně ta jeho role najednou je trošku jiná. Ta jeho role v tenhle ten moment je taková ta typická Svejnovská, jak to spíš já znám ze solo queue, protože hodně potkávám ty Svejn UTP hráče a ti všichni staví Mandate do Rely Zonia a pak klidně jako staví další spíš jako supportive itemy nebo i Moonstone, vidím velmi často, teď už tolik ne, ale vydal jsem. Jo a vlastně ta ambice na to koupit Liandry a tankovat to a stavět třetí klobouk, ta ambice, kterou Eren častokrát měl, že třeba vynechal Zoniu vašeho pro klobouk. Víš co, Rely do toho prostě do klobouku. Měli klobouk Svejna od Erena někdy. Tak já myslím, že jednou jo. Tak ale klobouk se jiné, hrozný troll. Měl asi 10-0, že jo, hlavně. Tak, jako to chápu. Ale prostě je to taková jako veselá hra. Ale Total Goldy, tady to vidíte krásně. 10 558. Prostě Kantos doslova farmil půl hodiny na botlane, bral tam věže a pláty, koupil si kvůli tomu kal a ještě musel zabít dva soupeře, aby si šťastně došel pro ten Kraken Slayer po půl hodině. A Jakisek si ho koupil jenom tak jako mezi nákup náhodou na jeden shop, jo. To je prostě tak strašně frustrující. A evidentně Bloodthirster jako druhý item. Takže Infinitka se nám tady vůbec nerýsuje. Je to takovej ten víc prostě on-hit build. Toho damage tam bude dost a ten lifesteal získává z jinýho itemu. Jo. Tak to tady kisková cesta. Zatím tady opravdu DNA vypadá to, že nechcou chodit úplně do těch velkých teamfightů, protože oni ví, že zase, kdyby došlo na teamfight, tak má jako velká šance, že to ten Yone seseká, ale můžeš jeho ultimátku vyflashovat, nějak na ně zareagovat. A pořád je to playable, Jakisek to nevydrží nějak brutálně moc. A pokud tam padne CC, pokud tam padne Renata ultimátka, tak je možný, že jako by Jakisek nemusel úplně v tom fightu sklidit šance. Takže to vypadá, že DNA zatím vidí tu jistotu té sidelance. Prostě dát Jakiska do 1v1, klidně 1v2. To on zvládá. Jakmile by fightil proti pěti hráčům, tam by se mohlo něco zvrtnout. Takže DNA to zatím vidí takhle. Hexgate, se kterou jde Rames hodně deep, jo, nemě jungle, ale do toho jenom Savero. Takže Rames bude úplně v klidu. Jakisek už na botlane tlačí na tier 2, je tam pouze Robocop. A tohle je Gwen, co má pozdět ten on ještě Heralda. Jakisek tady má kamaráda. Jo, tak Herald to nabere do tohle tier 2. Jmenuje se Bob. A další penízky pro Jakiska do jeho kapsy, jako jemu ty, on už je úplný stříček skrblík, on musí úplně plavat jako v těch mincích, já nevím, to by se ani do těch mincí pomalu nevlezlo, to co drží Jakiska. Těch peněz má úplně nesmysl a vlastně, když teďka koupí ten Bloodthirster, tak se hodně věcí změní, zaprvé se dostane do situace, kdy je schopný solo zabít Barona, takže teď tam teoreticky může jenom naportit a pomoct to burstnout, je pravda, že Robocop má svůj teleport ready a Entropic už to setupujou, tady je ten teleport, možná zkusit odchytit toho Jakiska a hnedka takhle zpočátku, mohlo být fajn, ale oni reagují pozdě, tady je Robocop z flanku, přichází vize a nějaká informace, Denik už zapíná Shuraliu, ale nikdo se k tomu moc nemá, všichni mají strach z Jakiska, ten ledák to se dostává nějaký damage a znovu musí stakovat kvéčko, zapadá Baron získávají DNA a Jakisek se pouští do fightu, flashuje ale pryč, ale za ním Kantos, tohle by mohlo být 1000 goldů, který padají pro Svejna a najednou jsou DNA v obrovském problému, Robocop stále naživu, Dreadful to nemá jak zabít a teamfight, který si DNA sami vybrali, sami prohrajou, Baron ale padl, Entropic jsou s tím ale víc než spokojení. Tu na goldu pro Entropic a Entropic teďka vrátili týmu DNA ten Ace, který padl pro DNA v 9. minutě, tak teďka Ace jde na stranu. Entropic, Jakisek nenašel úplně ten play v tomhle fightu, který chtěl, šel se Ačkem dopředu, hledal nějakou ultimátku, tu nenašel, musel se vrátit, sice dorazil toho Barona, ale tady DNA hrozně moc zariskovali, Greedy, protože bylo to zase bez setupu. Entropic nebo DNA mohli úplně v pohodě s tou výhodou, kterou DNA měli, tak mohli zapušovat linky, vyčistit tu vizi. Tady jediný, co s ním byl tlak od jiného na botlane, pak naportíš tím jenom do fightu, Jakisek nenajde nějaký crazy opening, že by všechny seřezal a Eren odvedl hromadu práce i za to Svejna, a když byl pozadu, tak s tím mandatem dával hromadu prostoru i Kantosovi, který je poměrně už silný na své sever a i z Kantose začíná stávat opravdu velká hrozba, zvlášť po tomhle fightu, 5-1-2, svítí na něm 350 golova bounty, Eren má svou relajku, takže ta utilita by tam z midlane byla a o poškození se postará sever a opět DNA
Jakoby místo toho, aby udělali tam malý kručky a postupně jako pozbírali ty drobky, připravili si ty sidelinky, yes. Tak oni prostě udělají ten velký skok a spadnou do louže, do bláta. Zatím samozřejmě ne úplná tragédie, ale aby pak Dianý nespadli úplně jako z toho útesu, že jo? Protože to je to, co jim hrozí, pokud se dopustí další podobné chyby. Celý ten, tak pro Kantose. Na tohle bacha. A rovnou celá Infinity Edge, jo, Kantos si očividně vzal něco z playbooku Jackieska a poslal tam rovnou celou Infinitku. Vlastně se v situaci Dianý vůbec nic nemění. Oni můžou hrát furt stejně vyhrávají a furt mají silného Yoneho, kterýho není schopný nikdo mečovat. A to už do konce hry podle mě ani jinak vypadat nebude. Je tam zásadní rozdíl jenom v tom, že najednou je hrozba v podobě Sivir v teamfightech a hlavně, že Jackiesek se ideálně nechce do těch teamfightů pouštět, dokud nebude mít Death Dance, který už začíná stavět, protože tam je ta redukce na poškození. Free kill na botlane, který si Jackiesek nabere v jednom knockupu, ani nemá cenu to komentovat. Tohle je Yone, když ti trefí knockup se čtyřma itemama. Je tam ten Kraken Slayer, to poškození Robocop evidentně nečekal. Myslel, že vyblokuje ten damage, jak se Yone vrátí, že vyblokuje tou mlhou, ale on ho zabije přímo v té mlze, takže najednou se vytrácí kontext. Jackiesek stále má navíc účko, nepoužil vůbec nic, jenom pár basic ataků a kvéčka. Botlane inhibitor, což je ten nejcennější, tedy padá na top lane bombista. Zatím z Trinity Force a Vicen, což jsou ty nejlepší itemy, který Gnar snad na pušování může koupit. Mu pomáhají tlačit Erena vzadu. Smarty přemýšlí nad nějakým divem. Robocop za 3 vteřiny up. Rámez to malinko přehání, sledujte Kantose. Kantos a jeho pozice je to nejdůležitější. Jak pro Dianý, tak pochopitelně pro Entropic. Jackiesek teď nemá cooldowny, on the hunt, je ready. Ale myslím si, že Entropic jsou rádi, že to byl jenom jeden inhib, protože tenhle pick byl hrozně špatně načasovaný. V úvozovkách jakože ve špatný moment to přišlo. Když Dianý měl synknutý linky u inhibitorů na midu, na topu i na botu, tak v ten moment padá solo kill. A to je vždycky problém, protože tam není prostor, operativní prostor přijít na pomoc. Přesně tak, hlavně Dianý. Já už si nevzali to velký sousto. Teď to zahráli pomaleji. Vzali se Jackieska na sideline, žádný crazy baron call, žádný třeba dive. Prostě Jackiesek viděl tu 1v1, samozřejmě. Yone má to skvělý ječko, takže Jackiesek může neustále ty 1v1 lovit. Poté nevyží, když na něj přijde víc hráčů. Tak co, on si jenom přitáhne zpátky na to svoje ječko. A bude nejspíš opět v té safe pozici. A tam opravdu, i když Eren jako dostaví ten třetí item, ten damage od Yoneho s Krakenem a s Botrkem, to bude příliš. Eren ani nejde třeba do zóny, ale jde rovnou pro ten Frozen Heart. Samozřejmě ta redukce a tak speedu se bude hodně hodit proti plnou šampionům. Dianý, ale je to aktuálně neřešitelný problém, Jackiesek. Nebo jako řešit ho můžeš tím, že třeba pošleš 3 lidi na tu jednu linku. No a v ten moment je to klasický split push Eren natáhne na sebe pozornost. Jdou po něm 3, Jackiesek to zakoluje. Mám tady 3 hráče a Dianý pak můžou tlačit na jiné straně mapy. Tady je to čistě o tom, aby si to Dianý správně naplánovali, aby zbytečně třeba Jackiesek nešel dopředu, když zbytek jeho týmu nemůže za to tradit nějaké objekty. Tady Smarty pokrývá Jackieska, kdyby náhodou někdo po Jackiesku šel, dává Jackiesku prostor, aby zapušoval. Tu linku jde dál, hlouběji a Dianý to tahají rovnou přes všechny 3 linky. Bobista na botlince, Jackiesek na top lane, vlna už je připravená na midu a Dianý chcou získat tenhle inhibitor, u kterého už není ta věž zase. Teďka Jackiesek na nic netlačí. Je tam teleport, sleduj záda. Takže nechceš odběžně forsovat a ta Varda je nebezpečná. To může být odpověď od Entropic. Zastavit ten split push a otevřít fight na rozdělený Dianý, kdyby toho chtěli zkusit. Může to být Eren, který tam naportí, nebo klidně Robocop s Ghostem, který to vyběhne. Je tam jak chaseovat killy. Jackiesek na botlane, na top lane musí dávat pozor, na botlane naopak Robocop brání Bobistu. Midlane inhibitor je po vložení, ale nakonec Smarty bere Roa. Rámez ho chaseuje dál, odchycenej Savero, který má účko, se pouští do Erena. Tankuje většinu hráčů, sám tady je Jackiesek, ale nemá jak se pustit do toho fightu bez zbytku týmu. Navíc dostává ten slow, otáčí to do Erena, dřeby, že by měl docela dost, ale crowd control drží zpátky. Double kill pro Sivir, Jackiesek se vrací, Kantos po něm stále jde. Jackiesek přemýšlí, co s účkem, ale nakonec se Dianý stavují zpátky. Rámez ale běží dál, ultimátka od Gnara ho zastavuje a Eren a Kantos a jejich postup dál pronásledují Dianý až pryč z jejich jungle. Hej, Dianý ztrácí 2 hráče, ale mě Entropic nestratili žádnou z těch budov na své bázi. Midlane by to přežil, sice s hodně málem, ale zatím OK. Drake tady taktéž je a zatímco my jsme tady samozřejmě řešili fighter, že jsme Yoneho, tak na ty Drakey jsme trochu zapomněli. No, ale nezapomněli tak jsme na Barona. Point a Dianý, no, Drakalem čert a tenhle Baron. Jasný, sice
solo point pro Entropic, ale přesně tenhle Baron Powerplay ti může pomoct se jednodušeji dostat do té báze. Najednou pokud DNA opět rozjedou podobnou, tu split push strategii na tři linky, na midlane ve třech, na sidelance jedné Gnar, na druhé one, tak ti tam prostě budou proudit tři nabuffované vlny do nepřátelské báze. Ten botanemitor se bude asi brzo spawnovat pro Entropic, ale to si nemyslím, že by měl být nějaký velký problém DNA a pro DNA. Tenhle Baron Powerplay, tyhle 2 minuty a 40 vteřin svítí nahoře vpravo, tak to měl být ten timing, do kterého oni ukončí hru, protože jako s tímhle Baronem musíš vytřískat úplně nejvíc, co můžeš, protože pak zase ta hra bude obtížnější, když už toho Barona nemůžeš mít, nebudeš mít. Tak jsme viděli, že pro DNA není úplně snadný promet tu bázi, hlavně Entropic, kdykoliv můžou popnout Civir ulti a prostě vlítnout na DNA a najít ten. Civir je neuvěřitelně silná, máme tady několik věcí, které musíme respektovat. Čekýsek dokončil Dead's Dance, tenhle ten moment je takzvaně Team Fight Ready. Midlane inhibitor padá, stopoče koupený pro Reefu a já se ptám, kdy bude mít Čekýsek svoje stopoče. Jeden Team Fight teďka může rozhodnout o tom, jestli vyhrajou DNA nebo ne. A on ty stopoče zatím stále nevyužil, takže musí na další nákup. Ideálně přijít ty stopočky do toho teamfightu, který může být klíčový o tu soulu minimálně. DNA to dál grupují na midlane, predikovaný Frozen Heart pro Arena, který bude kupovat spoustu času a zaměstná toho Yoneho na docela dlouho a ještě mu zpomalí a tak speed v tom fightu. To jsou klíčové věci, které je potřeba vnímat. Jackýsek teďka sám zvnitř hráče, zatímco DNA stále tancují okolo midlane a čekají na synknutí té vlny. Ta vlna půjde po inhibitoru, který se na botlane právě teď spawnul. A DNA si budou muset rozmyslet, jak to budou hrát. Jdou pro ten bot inhib, nebo půjdou hard engage, nebo půjdou pro top lane věže a inhibitor následně. Čekýsek se místo toho pouští do arena, sleduj ten damage, frozen heart, ne frozen heart, tohle je naprosto šílený. Ještě se vrací, jeden pick padá netka, jeden přesto, že použil stopwatche, tohle nezvládl přežít a to je problém. Top lane inhibitor padá, DNA ale berou i bot lane, stále mrtvej a arena bude přihlížet, jak soupeř depušovat bázi a teď je to na Entropic, all in. Entropic musí zkusit engage, stále čekají s tou Renata ult. Věž už nemá moc životu za rage, Kýsek, který jde před, damage do Renika, teď nemá kůle na Ečko. Volkrug je gol, Strobokop stále tancuje, vyhání zbytek. DNA mají strach jít in, ale ví, že mají 20 vteřin. Vlna je Renik. Vychází wave, cílou se berou minimálně tu jednu věž, ale budou chtít i tu druhou. Top lane wave už nesíhají se tapnout, tady je Savero, který dostává engage. Ten má ale stále účko, má i flash, zatím nepubuje nic, jeden kill by padal, ale to jsou stopoče. Shutdown padá právě teď na Severa, to bude clean up. Se proženou přes enemy pásy a jediný, kdo si může něco dělat, je Ren. Ten popuje ultimátku, ale nemá jak zastavit. Pětici hráčů DNA pušujíc midlane a pušujíc Nexus. 30. minuta, první vteřina. A my víme, že 3-0 to nebude a Morčeho predikce na reverse sweep je stále naživu. Jo, moje predikce žije, tak třeba neskončím jako úplně delozionální. Dynamo Eklo, dámy a pánové. Ještě to našli, jakým zázrakem teda, protože samozřejmě, jo, velká paráda, jo ne, na feedě ne, ale tam byla ta jedna situace o týmu Entropic, kde dali tomu jednomu tolik killu, kdyby se tohle nestalo, tak ta hra samozřejmě mohla vypadat úplně jinak, ale to je takový to, kdyby, co by DNA potrestali velkou chybu Entropic na té midlane, pak tedy ten snowball s tím onem nebyl úplně clean, už jsem začínal být trochu nervózní pro DNA, aby tu obrovskou výhru proměnili, ale nakonec DNA hráli do těch win kondicí. Nebyly to ty teamfighty s Jonem, ale byly to ty jedna vedničky, byly to jedna V2, kdy prostě Jackýsek si mohl dělat, co se mu zachce. Nemusel hrát nějak do té Sivir a do těch 4-5 hráčů v tom fightu. Tam by to bylo komplikovanější, jako jsme mohli vidět u toho Barona. Tam to jen jednou přepískli, ale můžu být rádi, že se jim to nestalo osudným, protože tady jsme dostali ochutnávku. Zač je Jackýsku Fione, ale jak říkám, je to s takovou tou hvězdičkou a s takovým tím malinkatým textem dole. Je to Jone, který prostě dostal 3-4 kily random v 7., 8. minutě, což by se standardně nestalo, ale stalo se, ty naděje DNA pořád žijou, ale tedy, jak říkám, jako velkýho, ani ne králíka, nevím, jako jaký zvíře tady DNA vytáhli z toho klobouku, ale bylo to crazy, bylo to šílený, ale ještě nemáme konec DNA. První bodík, první zářez v téhle sérii. A Jackýsek, jak jinak než na tom Leonem, a furt nemůžu věřit tomu, co se stalo a jak je možný, že se nám jako nějaký šampion takhle v souboji u Masters jako feednul na tom riftu, protože to je něco nevídaný. Neuvěřitelná reklama na Joneho a touhle reklamou budeme končit. A my se vrátíme za chvilku, protože nás čeká další zápas a samozřejmě ministerstvo zdravotnictví varuje, hraní Joneho může způsobit vážná mentální onemocnění.